Dnešní snídaně je také na střeše baráku, kde roste všude hrozno. Co jsme tu dostali? To jsou tady k tomu pampušky. To je jako naše tě. Jasně, něco k sladký marmožce. A ty jdou vosy. Ještě jako je hustý mátový čaj jsem dostala. Takhle na střeše mají vymořený místo na snídaně. Do kolem skály, hory. Co i poměrně vysoký bych řekla. Tady trošku ještě dělá něco. Naše poslední nejjednější zastávka je teda v Permetu. A my se teďka vydáváme nahoru na ten jejich typický kus skály. My jsme se rozlídli po okolí, našli most a zjistili, kde jsou termální prameny. Výhled na Permet. Bylo to pár schodů. Nahoru jsem trošku zadechaná. Tady jsou. Tam možná ten most a možná tam hodu ty prameny. A nebo jsou na druhé straně. Ještě vidím, tam jsou ještě nebo. Tam jste právě jako pěkný parčík. Opět opakuju, co mi vadí na Albánii, jsou prasácký lidi. Jsou to fakt prasata. Vůbec se toho tady nevážej. Jako neříkám, že bychom si v Čechách toho vážili. Celkově si toho tady vážíme. Ale koho napadne vyhodit takhle jako lahev od piva na takovémhle místě ještě ke všemu pro boha živýho. Ještě pohled z druhé strany, tak je nádherný. Hlavně na tu řeku, to je fakt zajímavá bledonka, modrá barva, modrozelená. A kde mezi tím šedivobílým kamením, to je kombinačka. Město jako takový není nic moc hezkýho teda upřímně. Je to takový jako činžáček na činžáčku, šedivý, ponurý, ježiš, máma je tam nahoře, až zabiju. O, mami, opatrně, prosím tě. Tamhle jsme bydleli, jak je to víno na střeše. Takže tady je mešita, tamhle jsme byli na tom tam až někde, ne? Jak je ta zelená tížka u toho, u té restaurace? Co? Tam jsme se taky potěmili. Ne, ale jsme tam byli na té večeři včera, to je ono? O kus dál, tamhle. Na to zelený. Tak je ta střeška. No. Ale jako město říkám, musí. Podle mě ve výstavbě, v dlouhodobí asi, ale absolutně těm schodům nevěřím. Jsou na šikmo a takový divný, jedny jsou nahoru, jedny jsou dolů. Má se asi rozpadl most nebo něco takového, nebo se tam svolal ten kámen? Asi ne, ale ta voda je krásná. A my jsme zjistili, že to je trošičku dál, ty termální prameny, teda doufám, že nás to tam vede, takže jedeme trošičku ještě. 14 km od Permetu. Tady jsme se museli zastavit, protože to vypadá úplně náravně. Tam byl nějaký pochybný most, ale před chvilku přes něj jelo auto. A jak se tady ta voda úplně zerodovala. Úžasně. Co dělat v 35 stupních Celsia? Ve stínu samozřejmě. No jít do termálních pramenů, protože ty budou určitě teplejší, takže to skoro nepocítíme. Ale to je jenom moje koupaliště tady pro místními přijde. Já se to bude nějak jako lázně a to vypadá jako koupálko. A tam je to úplně hustý. Trochu to tu smrdí sírou. O, takováhle pláž. Se trošku zatáhlo. Není dobrý nápad jít přes řeku, tady jsem viděla, jak se děda teďka natáhnou i s botama. Ale to je pohled. Tam je další koupalištičko. Přicházím přes most. Wow. Tamhle se koupou. Tamhle se taky koupou v podstatě. To je nádherný. Bude v Permetu, tak jsem tady v létě skoro každý den. Tak jsme se zvlažili na místní koupálku, začalo nám právě pršet. A on je v podstatě akorát čas, aby jsme vlastně vyrážili, aby jsme se už konečně začali drát na sever. Jinak se nikdy domů nedostaneme. Takže jsme ujeli 2659 km směrem na jih a dne 9.8. v 13.15 se otáčíme a vyjíždíme na sever. Doufám, že stihneme za 72 hodin dojet zpátky. 72 hodin? Uvidíme. Já to jdu teďka nějak namačkat. Prostě jdem na sever. Tak. Tady naše svačiny od silnice. Táta si dává tmavý,
červený víno, nebo jak se mu říká? Červený? A bílý. Červený a bílý. Ale musím říct, že třeba v Čechách mám radši vždycky si kupuju bílý, protože taky sladší. Ale tady lepší to červený. Fakt lepší. Naše doufujeme, že předposlední ubytování je v Kuksi. Kuksu? Co se tady jmenuje? Kukeši. Výhled na město, na centrum, výborný, vedla jsem dálnice. Tady máme zase, jak utříme dítku. A televize, takhle, ukáž, jak vypadá záchody. Dobrý, pohoda. Se počurám, tak jdu na záchod. V Albánii prostě spíme pod takovýma už, vlastně už, nevím, jak dlouho spíme pod takovýma dekama? Co nemají vnitřek. Ještě ty deky, co jsou to jenom prostě. Přesně tak, tady ty vykuchaný deky. To je hezky, jako kdyby zapomněli povlíct. No, ale prostě hotel Gjalica, nebo Gjalika. Hotel dobrý, všechno, ale tady to spaní, když jako já chápu, je tu teplo. Tady to ještě žije strašně. Škoda, že ta turecká svatba, nebo co to má být. Je hnedka vedle našeho hotelu. Ale dobrý, no. Jinak je to dírka tady, taková trošku menší. A můžeme trsat celou noc. Ale my jdeme spát, protože nám už zastáváme. Tak tohle nepříjemné. Vyšli jsme před hranicema s Kosovem. Už mám vyměněnou na rezervu. Tamhle pneumatika je měněná. Vítejte v pneuservisu v Kosovu cestou z Albánie. Se nám podařilo píchnout na dálnici, takže jsme měnili kolo. Je tady pneuservis, dám to za 2 Ečka mění. Museli jsme stejně platit pojištění asi 15 Eček, takže ono se to tak nějak jako rozmělení. Přišlo mi poměrně zajímavé SMSky od Vodafonu. Přivítal mě v Monaku, přestože jsme tady jako v Kosovu a dokonce tady platím bez jakýchkoliv případků roamingových. Fakt nejsme v Monaku, jsme opravdu v Kosovu. Ale dobře. Dobře, Vodafone. Poslední místo, které chceme navštívit, jsou vodopády Miruše. Slyšíme je, ale nemůžeme se k ním dostat už asi hodinu. A ne, že bychom hodinu šli, ale hodinu jezdíme. Tak různě nás podnavigovávají mapy a lidi s různýma směrama. A teďka nás naviguje... Já nevím. Teď nás naviguje táta. Někudy v křoviskách momentálně. A... Jako vodopády furt slyšíme, tam někde. Ale nevím, jak k ním. Já bych chtěla jenom říct, že jsme totálně ztracený. Chodíme tady jakoukoliv stezkou, kterou si lidi vyšlápali na záchod, jenom aby jsme se dostali dál. No, dobrý. Ale... No, máš tam ručníky, super. Ale jak si nemůžeme najít vodopády? Nejsme jediní, co tu hledali vodopády, evidentně. Au, teď jsem se, au. Píchla jsem si klacek do nohy. Au. Dneska nějaký blbý den. A tohle cesto překonáváme. Je to kopec, jo? To není rovinka. Tak zatím jsme kromě několika zbloudilých turistů nenarazili absolutně na nic. Ha, ostrožiny. Dobře, beru zpátky, narazili jsme na turisty a ostrožiny. A načekaně sladký. Aspoň něco. A kalměna. Žabičky, skokanky. Uteč, skoč. Skoč. Zlatý český značený cesty teda. V tomhle hotelu bych vážně chtěla spát. Když tady mají tak krásný zvuk. Tohle je náš dnešní oběd. Koupený v Kosovu. Jsou to kosovské lazaně. Teda nevím, jestli se to na mě nevymyšlí, ale trošku to vypadá jak lazaně. A říká, že to je nic moc. To je hnusný, jsem říkal. Já jsem to nechtěl. Já jsem Si koupil basový kuličky. A jdeme zpátky na černohorské hranice. Ani jsem neřekla, jaký strašný fail. Bylo to naše hledání vodopádů. A s vám došlo, že jsme nenašli, protože nebyl natočený. A jdeme zpátky do Černý hory. Nakonec ne, přes Makedonii. Jo, zase ty lidi prasata. Větší prasata než krávy. Ty tady nechali jenom jedno lejno. Ale lidi toho tady nechali mraky. Tak máme výhled, opouštíme Kosovo. Opouštíme Kosovo a tamhle za tím kopcem už je zase Černá hora. To bylo nejvíc, 1673 a jdeme dolů.
Takže 600, ještě se to upřesním. 74, teďko hodinky on jde totiž i polohu výškovou, nadmořskou. A už jdem dolů. No, Černá Hora, sem se vrátíme někdy. Že jo, teď? Já jo. Jo, my s mamkou prý v dubnu na rafty. Stejně se nám Černá Hora asi líbila nejvíc. Teda společně s Albánií samozřejmě, ale ta Černá Hora prostě nevím. Je takový jako dobrý kompromis mezi divokostí a civilizovaností. Však my si rozumíme. Černý bíber, belý bíber, rozmarín. Jo, jako já myslím, že to je strašně podobný, ty naše jazyky. I když si ne vždycky rozumím, ha, chlebík, tak je to strašně podobný. Kýmoný městečko. Já se to platit kartama, my už nemáme skoro Ečka. Tak říkám, živý městečko. Tady jezdí v žípech. Nebo co to je? Tady se mejou, provádí hygienu. Tady prodávají koberce. Vám, že nepřijede tady ten spící řidič. Čačak Kobra 11 se hlásí. Wow. Myslíš, že se otočil a jde zpátky? Asi se někde skryl. Já myslím, že jel možná tam vlevo. My jsme totiž tady byli svědky toho, že jedno auto jelo rychle, předbíhalo, začalo hnedka aspoň startovat policejní auto. Ono mu ujíždělo. A potom začaly další dvě policejní auta. A tady policejní honička, ale bohužel se asi udělala na levou silnici, my jsme ji neviděli. Ale viděli jsme další posilu. Takže Čačak je velmi zrušující místo. Ale ještě nejsme ani v polovině cesty naší přes Srbsko a už je skoro 8. A máme 3 hodiny. A máme už asi na 3 hodiny. Ale to, že nejsme v polovině, to už si říkáš, že už strašně moc dlouho. No, tak protože to je ještě pravda, no. A už mi říkej nám nic, Radě. Už nic nebudu říkat. Děti, každý, jak se snažíš obobnout se své hodinky, že děláš kroky. No. A vůbec mu to nepomáhá. 40. Je to nějaký zaseklý. Nebo to je moc rychlý, jsi moc rychlý. Ale ta chybětka to nedokáže dát dohromady s rychlostí. Přesně tak, no. Stíkem. Schválně, jo? Já to teda... Mám 8955. Taky mi to nevnímá. Ani tohle. Jdeme moc rychle. Já ti ho zkus jako boxovat. To nepomůže, to je prostě rychlost, že ale nefunguje. Dorazili jsme do prčic, něco hraška za dveře. Dorazili jsme do posledního ubytování. A jako tendence je velmi stoupající. Tady máme úžasnou koupelnu, sprcháč, dokonce i oddělený sklem, takže to nebude všechno tady všude mokrý. Jo, záchod, je to dokonce i fén. Kdyby se dalo normálně pár dní bydlet, kdyby si chtěl prozkoumávat okolí Srbska. Určitě. Tady normální kuchyňka s kuchty a z lednicí, vybavená všechno. Ty bláho, takhle barovky, takhle pěkný byt nemá. Ty nemáš taky doma. No to nemám takovýhle, tyjo. To by mi doma stačilo k životu v podstatě tohle. Možná se sem... Já bych si to asi zařídil, abych tady třeba sedačku. Já bych to sedačku a PlayStation nastačí, jako... No. Jo, tohle je dobrý. Takovýhle bych potřeboval apartment. Počkej, 700 na den. Kolik by mě to stalo? Za 10 dní. No. To je 22 000 na měsíc. To je dost, no. I když jako zase ne... Možná by si dostala slavy za obrovek, ne? Přesně tak. Ale to je úplně v podstatě pro mě optimální. Pro jednoho člověka. No nic. Mám se, že chceme něco přidat? Jo. My si jdeme najíst a spát, protože už je čtvrt na 12. Dneska jsme zažili všechny hrůzy, co jdou na cestě potkat. Takže toto je taková třešnička. To je tak jako odměna, protože jsme to stihli, našli v pohodě a... Nejdůležitější je, Káťo, jestli nám je neudručí. Jsi na to neutočí. No počkej, ale policajti táto zastavili dneska taky. Všechno se stalo. Ježíš, Wi-Fi vím. Dobrou noc. Od 11.30, když to jsou hrozný písničky, táto zrovna teďka, když to natáčím. To je tátová oblíbená skupina asi. Každopádně od 11.30. Lepší než ta
Japonská, co jsem včera. Ne, to bylo dobrý. 11.30 tady stojíme a to jsme už strašně i předbíhali, jako s takovým strašným způsobem. A furt ještě nevidíme hranici s Maďarskem. Oh my. A my stojíme v autobuse, my tam možná taky nemáme být, ne? No. Čekáme na benzínce, než se rádi máma. Tak táta přišel mezi tím dělat kroky, jestli ho vidíte tam vzdu. Jsem si až teď uvědomila, že jsem vlastně ani neukončila nějakým rozumným způsobem to naše cestování po Balkánu, takže jenom jsme všichni v pořádku doma. Cesta zpátky byla úmorná, strašně moc čekání, hlavně na hranicích, spousta zácp, hlavně na D1, i když jsme se to snažili objíždět, tak jsme občas trošku zapadli. Domů jsem dorazila asi až kolem 9:30, rodiče až někdy kolem 11:30, takže masakr, mám prosazenou prdel a trošičku cítím záda. Ale jinak dobrý, jsem ráda, že jsme to podnikli a zase se vracíme k běžným vlogům. Běžným nudným vlogům.